Krásný den, milí diváci. Dneska bych u nás ráda přivítala Ramonu Siringlen. Ahoj. Ahoj, jsem ráda, že jsem tady. Diváci už tě určitě znají. Ty jsi vlastně taková průvodkyně duše. Dá se to tak říct? Asi bych řekla, že to je takový nejpřesnější a nejstručnější název nebo popis toho, co dělám. A mohla bys nám říct něco o aktuální situaci? Třeba co se děje a jak nás to může posílit? No, určitě ano. Přemýšlím, jak to říct, aby se nám to vešlo do nějaké stopáže. Mně přišel takový výraz, když jsem sem jela dneska, že to, co tady probíhá, tak z jedné roviny by se dalo nazvat takovým reparátem duší anebo opětovnou zkouškou pro některé určitě. Ale jinak je to ohromná příležitost, protože vystupují v současnosti mnohé zásadní kořenové programy a traumata tím, že je taková, dejme tomu, divočejší doba. A lidé jsou vystavováni mnoha tlakům, což samozřejmě je nepohodlné, ale vždycky je to velká příležitost se někam posunout. Takže v současnosti se mnoho bytostí ocitá v situacích, kdy třeba se mohou zlobit, proč zrovna jim se tohle děje, proč zrovna oni v této situaci nebo v tomto náročnějším období jsou třeba ve zdravotnictví, nebo proč zrovna já teď musím být jako učitel a teď řešit to či ono, ale není nic náhoda a každý jsme přesně tam, kde máme být a nechci říct čelíme, i když někdo by to tak mohl vnímat, ale máme zkrátka určitou situaci transformační a ta duše vlastně má šanci se projevit a věci, které případně třeba dřív rozhodla se ne úplně v souladu s vesmírnými zákony, tak teď se vlastně může ukázat a vyzkoušet si to znovu. Myslíš jako v minulých životech? Ano. Jo, nebo paralelně chceme-li, samozřejmě záleží, kdo je čemu otevřen, ale jak si říkala správně na začátku, já jsem průvodce duše a dennodenně vlastně pracuji a spolu tvořím s bytostmi, kteří už přijali to, že jsou tvůrci, že vlastně mohou tvořit svoji realitu jako duchovní bytosti v lidských tělech a tam se s tím počítá. A ten vesmír je vlastně geniální v tom, že je velmi přesný. Je velmi přesný vibračně a to je ta spravedlnost, když nám se to tak někdy nemusí jevit, protože, jak se říká, boží mlýny melou. Jo? A někdy lidé si stěžují, že melou příliš pomalu. Ale, a kdo z nás si to občas nemyslel, že? Ale je pravda, že opravdu naprosto přesně podle našeho vibračního naladění prožíváme určité věci, pravda, ne všechno je okamžitě hned, takže v tom je vlastně velká spravedlnost. To je. Ty jsi říkala kořenová traumata, něco takového jsi zmínila. Jaká jsou kořenová traumata, která třeba teď prožíváme? Tak jedním z takových nejzásadnějších, kromě samozřejmě strachu ze smrti a nějakých traumatických zkušeností s tím spojených, tak rozhodně je to trauma z odmítnutí. A myslím si, že jenom málo bytostí by mohlo říci, že se s tím nikdy nesetkalo, protože to můžou být úplně jednoduché věci, zdánlivě banální v rodinách, že se nám nedostalo někde lásky, nebyli jsme pochopeni, byli jsme odmítnuti. No a teďka samozřejmě je tlak na to, že bychom měli být nějací v určité skupině, nějak se rozhodovat. A pokud neladíme třeba s tím, jak to má někdo druhý, tak lidé jsou vystavováni třeba i tlaku. Takže to velice mohutně aktivuje tady to trauma. Ale není to tak jako nešťastné, jak to vypadá na první pohled, protože toto trauma z odmítání, když se na něj podíváme aktivně a začneme si něco dělat, tak má obrovský potenciál, aby jsme se osvobodili a posunuli se někam dál. Takže jenom to chce hold trošku odvahy a přistoupit na to, že s tím mohu já aktivně jako tvůrce něco dělat. A jak s tím můžeme teda pracovat aktivně? Můžeme s tím pracovat tak, že přijmeme tu informaci a skutečnost, i když většinou samozřejmě to většina lidí k tomu dojde přes nějaké třeba těžší události, že začnou vlastně hledat nějaké možnosti, že se opakují stále nějaké stejné situace a tak. Až najednou ta duše už je dovede do určitého bodu, anebo třeba i k určitým lidem, kteří je nainspirují a ten člověk vlastně pochopí, že on má božské právo, skutečně máme božská práva, jako tvůrci tady v duchovní bytosti v lidských tělech,
se rozhodnout pro něco. To znamená, pokud já mám třeba na záznamu svým nebo své minulosti, svých rodových liní, nějaké těžké záležitosti s odmítnutí například, jsou lidé, kteří mají třeba ve svých záznamech, nejenom v našem fyzickém těle, kde je DNA, má paměť, geneticky od rodičů můžeme mít něco, ale my máme vlastně i záznam a paměť duše. A tam se nám vlastně může usazovat to trauma s odmítnutí a jsou lidé, kteří třeba mají velice silně ve svých záznamech otisk takzvaného vyhnance, doslova až. A teďka třeba v této době se může stát, že tím prochází znovu. A teď to vypadá dramaticky, že to budu mít těžší než ostatní lidé, ale jde o to vlastně se jenom uvědomit, že já se mohu rozhodnout svobodně, že z toho vystupuji, že už to nepotřebuji. Jenomže si musím vlastně uvědomit ty správné souvislosti, o co se tam jedná a vůbec to přejmout, protože samozřejmě tady jsou mnohé duše, které třeba ještě mají dlouhou cestu před sebou v nějaké pozemské zkušenosti a je pro ně obtížnější převzít tu zodpovědnost. To znamená, je snazší někdy být v té roli té oběti, cítit strach, zlobit se. Ono je to lidské, takže to není o tom, že bychom měli to nějak hodnotit a kritizovat, ale dá se to přenastavit. Dá se to přenastavit a požádat si pouhým rozhodnutím. To je to, čemu já říkám, nebo i mnozí kolegové, božská nebo akášická přenastavení. Jo, Akáša je vlastně jemně hmotná sférická knihovna, dejme tomu, můžeme to tak nazvat, kde jsou všechny zkušenosti tady vlastně duší, co se účastní tady toho projektu, jsou tady vlastně na této planetě nebo se vtělovali a je to soubor všeho, co si kdy daná bytost myslela, cítila, prožila, co si přála, jde to napříč časoprostorem, napříč našimi rodovými liniemi, je to opravdu hodně. Ale ve skutečnosti vlastně je to velmi jednoduché. Jak vždycky říkám s některými kolegy, je to tak jednoduché, až je to podezřelé. Jo? Protože spousta lidí má program touha utrpení a máme vlastně zkušenosti z minulých životů, že jsme museli hodně trpět, že to muselo být obtížné, abychom se posunuli, abychom se někam dostali. Takže ta představa, že já bych si najednou jako řekl, že jsem nějaký božský tvůrce a že se mohu rozhodovat sama za sebe a nést tu zodpovědnost, což se každému pravda nechce, tak to už je náročnější. Takže důležitý je si uvědomit tu zodpovědnost, jo, za svoje rozhodnutí. Nikdo z nás ji nesejme. Nikdo. Bez šance. A jak si ji teda můžeme zvědomit? No, když si ji nezvědomíme, tak jak já říkám, přiletí ona pomyslná vesmírná slupka od banánů a my se pěkně svezeme na ní. Jo? To znamená, teď třeba mohu ti dát konkrétní příklad, pokud... To mají diváci bez tak nejradši. Děje se to, že dejme tomu, že před 70 lety byla náročná doba, probíhala tady válka a tak. A vždycky v těchto obdobích se děje to, že spousta lidí, ať mají pocit, že jim nezbývá nic jiného, než se účastnit různých záležitostí a dělají různá rozhodnutí, anebo se řekne třeba tak, ale to někdo nařídil a já jsem mu musel. Dobře, na lidské rovině se to, dejme tomu, dá pochopit, jsou různé motivy, ale vesmíru je to jedno. Vesmír přesně ví, pokud jsme věděli třeba, že děláme něco, co není v souladu s těmi kosmickými zákony, protože jak se říká tady právně na Zemi, neznalost zákona neomlouvá. Jo, se trošku zahrajeme na právníky, ovšem vesmír to má stejně. A není to o tom, že neznalost nějakého vesmírného zákona neomlouvá, ale zkrátka, když jsme to neznali, tak přesto poneseme následky, když vlastně nebudeme v souladu s nějakými základními úrovněmi třeba lásky a toho, co se předpokládá, že by tady duchovní bytost měla vlastně v lidském těle rozvíjet. Ale je úplně v pořádku a přirozené, že byla dualita, probíhá dualita, že mají lidé různé zkoušky, že ne každý jsme vždycky úplně zářil, jo, to máme všichni za sebou. To znamená, teďka třeba se opakují zkoušky toho, že já mohu mít pocit, že mě někdo tlačí do nějakých rozhodnutí a já třeba jako duše budu vědět, že to není v pořádku. Že to nechci. Že to nechci. Protože ano, děkuju ti, to je téma sebezrady. Opět velké opáčko tady, velký reparát. Protože to je asi to nejhorší, co se může vlastně duši stát, že to je nejbolestnější, když se zradíme. To znamená, my můžeme dělat různá rozhodnutí na základě nějaké informovanosti nebo názoru, to je v pořádku. Ale nejtěžší je, když uděláme rozhodnutí, kde máme nějaký pocit, máme nějaký vnitřní hlas, inteligence těla nám něco říká, vzpomínky,
a my přesto jdeme proti sobě. Takže to je asi, bych řekla, nejnáročnější. To se nejhůř jako nese potom v životě. Je to velký, on nás za to nikdo nikde soudit nebude, mm-hmm. ale vlastně pro tu duši naši vlastní je to největší bolest. Mm-hmm. Takže zase se vlastně vrací tato zkouška a taky se pro mnohé lidi, teď tady je vlastně inkarnováno spousta bytostí, které třeba velice se účastnili nějakých soudů, inkvizicí a tak dále. Jo? A tito lidé nemusí mít v současnosti třeba ani nějakou veřejnou úlohu, ale úplně stačí, jestli se nějakým způsobem zapojují do třeba odmítání určité skupiny. A je úplně jedno, jaké, jo? Lidí a čehokoliv. Vyjíždí lidem teďka aktivně v přenastavení témata, která se týkají třeba jakoby oddanosti nebo slepé poslušnosti určitým skupinám. To znamená, ta duše může mít třeba v minulých životech nějaké silné záznamy, kdy opakovaně podléhala třeba manipulaci s tím, že patří k nějaké elitě, jo? K nějaké určité speciální skupině a že je potřeba tuto skupinu poslouchat, následovat a tak dále. A teď to si člověk může říct, no a jak to souvisí s tím, co se děje teď? Jo? Zase je tady vlastně snaha o rozdělování lidstva. Zdálo by se zřejmě, že se to docela daří, jo? A uvidíme, jak to bude pokračovat dál. To znamená, zase je tady taková nabídka od toho vesmíru, jestli a příležitost pro ty duše, aby si uvědomili, že tudy cesta nevede. Jo? Že nemohu vlastně považovat svou pozici za výjimečnou jenom na základě toho, že jsem se nějak rozhodla, nerozhodla, že mám určitý životní styl a někdo má nějaký jiný. To znamená rozdělování, odmítnutí, strach ze smrti, pocit toho, že nikam nepatřím, že tady není bezpečno. To jsou vlastně témata, která se tady teďka velmi aktivně uvolňují a nebo prožívají. Máš nějaký tip, jak třeba to prožívat jako méně tragicky, když to řeknu takhle? Jo, kromě toho, že vypneš televizi. Jo. Jako jak si můžeme ulehčit v životě? Jo, to je hezká otázka. Určitě tím, že není to tak, že by člověk musel najednou dělat třeba obrovské změny. Ono to většinou tak nebývá. Nám se zdá, že pokud teda se duše zajímají už aktivně o nějaký rozvoj a trošku sledují, co je za oponou a tak, tak někdy je to těžké jako nepropadnout zoufalství, jo, když to vlastně vidíte, říkáte si, to snad není možný a tak co bude teda a kde je ta pomoc a tak. Ale jde o to, že je potřeba si uvědomit, že ty kroky nemusíme udělat vlastně všechny najednou. Je to tak, že každá ta duše bude třeba vedena k tomu, aby, dejme tomu, během půl roku udělala nějaký drobný někde krok jeden. Pak za půl roku další, jo. Ale ono i ten jeden krok chápu, že se může jevit jako velká zkouška odvahy. Přesně tak. Jo, něco změnit vlastně. Teď je tady tlak na ty lidi, aby něco změnili. A buď něco uvnitř sebe, nějakým nastavením, tam to začíná, anebo i tím, že udělám nějaký dílčí krok, což se samozřejmě lidé bojí, že jo, že změním práci, protože třeba cítím, že tam po mně chtějí něco úplně, co absolutně se mnou neladí, nebo co hůře, třeba měla bych se účastnit něčeho pro druhé lidi, co cítím, že pro ně není možná úplně vhodné, tak udělat tenhle krok. Někdo řeší. Se víc sebe jako ptát, co chceme tak. My, jak to cítíme ano. My. Nejít vlastně proti sobě a nejít proti tomu, pokud už to vlastně jsem schopna cítit, pokud cítím, že jde něco proti životu, a to pozor, to u každé osoby, u každé bytosti může být něco úplně jiného, jo? My nevíme, ale podle své vnitřní pravdy. A nebo udělat to, že pokud mám tu možnost a třeba mám děti ve škole, mohu to zařídit jinak. Chápu, že každý té situaci není. Ale vždycky ten vesmír a ta naše duše přesně ví, jestli opravdu tam je ta možnost něco udělat. A samozřejmě, že většina z nás, včetně mě, když jsem něco vždycky měla měnit, tak jsem se bála, bylo mi to nepříjemné, musela jsem si to jako odžít, i trošku jsem se vyvstekala u toho, jo, nejsem taková osoba, že bych si sedla a během 5 minut, teď to prodýchám a teď udělám velké. A všechno už je dobrý. A všechno je dobrý, jako je úplně normální, že se bojíme. Samozřejmě, když máme pocit v tu chvilku, že se na nás tlačí a že se musíme rozhodnout, když jsme si to jako takzvaně nevybrali, tak většinou člověk se vsteká, zlobí se. Tak si to hold dovolme, že to tak je.
ale potom stejně to naše vyšší já a ta duše a ten vesmír přesně ví, jestli jsme tam, kde se otevřely ty dveře, jestli jsme ten krok udělali nebo ne. Ale zase to není proto, aby teďka jsme vyděsili lidi, jakože teďka neudělali nějaké jako správné věci a teďka... To není o nějaké krutosti nebo tak. Pořád zase to bude hodnotit jenom naše duše. Naše duše má nekonečně mnoho času. Ale pokud my chceme tady žít svobodně, tak ale musíme projevit určitou nějakou odvahu a ochotu něco měnit. A to je to, co se teďka tady vlastně mohutně odehrává. Takže buď, když se někde ukáže nějaká možnost udělat konkrétní krok ve hmotě, tak ho mohu udělat a většinou to nebývá nic velkého. A chtěla bych podpořit lidi v tom, že když to uděláme, nebo když se opravdu už rozhodneme pro nějakou změnu, tak ten vesmír to přesně vždycky pozná a začne nám chodit nějaká podpora. Nějak to dopadne. Vždycky, opravdu. Jenom po nás se chce udělat ten první krok a my to chceme obráceně, že jo? My chceme to zajištění, zabezpečení, je to logické, jo? Že chceme být bezpečí a pak, že to budeme dělat. Ale ono to je přesně obráceně. Jo? Udělat ten krok a sama jsem si to mnohokrát zažila a vždycky se to nějakým způsobem poskládalo. To znamená, každý v této chvíli je přesně tam, kde má být, na tom místě, kde má být, s tím, s kým má být, ať už se s ním pak má rozloučit nebo něco udělat, nějaký krok, ale není náhoda, v jaké jsme kdo teď situaci. A pokud se někdo zlobí, že to má těžší než jiný, tak jenom na zamyšlenou, že to není jako že za trest, ale možná potřebuje projít něčím, co třeba v minulosti se tolik nepovedlo. A ty jsi vlastně říkala, že my víme, co je náš další krok, ale třeba se ho bojíme udělat. Jak si to můžeme více zvědomit? No tak základ je vůbec si připustit, že se bojím, že se zlobím a nevyčítat si to, odžít si to tedy. Já tomu říkám vždycky žertem, že to jako je emoční korítko, jo? Že se ta bytost v tom trošku jako vyválí, vysteká se, někdo někomu vynadá, tak aby vlastně potom se obrátil takhle zase zpátky, že aha, takže vlastně je to opět na mě, že já to na nikoho nehodím a nikdo za to takzvaně nemůže. Mohu si vlastně dovolit to podpořit nějakým přenastavením. Takže třeba pro příklad, a pozor, tady je výhoda, že nepotřebují lidi k tomu mysl, protože mysl naše je úžasná, my potřebujeme, aby jsme, já nevím, vyplnili složenky na poště, abychom si třeba něco naplánovali a tak. Ale ten božský tvůrce v nás a ta síla, kterou má každý člověk, i ten, kdo si myslí, že za nic nestojí, i ten, kdo ještě nemá třeba tolik tu sebehodnotu v sobě ukotvenou, každý tam toho tvůrce má, opravdu každý. A je docela fajn, když ten člověk si řekne, že si umožňuje napříč časoprostorovou osou, například, jo, nemusí to být nějak úplně jako přesně nějaká správná slova, a když ta formule nebude správně, tak to nebude fungovat. Ne, je to o tom, jestli máte čistý a jasný záměr, že chci ze svých záznamů, ze svých jemně hmotných vrstev těla, protože máme emoční tělo, máme mentální tělo, mentální to jsou myšlenky, to, co nám tam podsouvají, co máme z minulých životů, co jsme poslouchali třeba v rodině, ty nemůžeš tohle a ty bys měl tohle a tohle je špatně, jo? Všechny ty manipulace a tak dále. To je vlastně další věc, že my si můžeme dovolit vědomě se rozhodnout, že propouštíme ze všech svých struktur, z buněčné paměti těla, ze svých jemně hmotných těl, ze svých rodových linií, veškeré vlastně otisky a vlivy, manipulace, hypnózy, různé sliby poslušnosti, podřízenosti a tak dále. Jo? Tím to třeba začíná, protože opravdu na ty lidi může působit něco ještě z nějaké dávnější minulosti a ono se to vrství jako slída. Jo? Dělá to takové tenké vrstvy a samozřejmě lidé, kteří mají tyto programy, tak obtížněji v současné situaci vlastně se rozhodují sami za sebe, protože už je tam trošku naložíno v tom vagónu, ale dá se to velmi vlastně jednoduše pouze tím záměrem propustit. Takže záměr to propustit. Ano. A pak si říká takovou formulaci, nebo formulku, nebo dá se to tak pojmout jako záměr a pak si i říkat to, co chci propustit? Přesně tak, nebo si to mohou lidé třeba napsat,
Jo, i spousta kolegů už takhle vlastně pracuje, že dejme tomu ano, nejste v tom hlavně jakoby lidé závislí na nějaké další osobě, ale jsou tu lidé právě třeba jako načítači, to dělám taky jako svoji práci, i spousta kolegů, že mají ten dar, že to dejme tomu zrychlí. Je tady spousta lidí a pozor, i lidé třeba tady diváci, co nás sledují, tak mají v současné době takový ten dar, někdo by řekl, že to je dar, nedar, že jsou aktivátoři a transformátoři. A to znamená? To znamená, že takový člověk, dejme tomu, už je určité nějaké úrovni vědomí a pracuje tak, někdy to o sobě ani neví, že kamkoliv přijde, tak svou pouhou vlastně přítomností pomáhá zrychlovat určité procesy. To znamená, když k takovému člověku přijde někdo, kdo vlastně něco zrovna aktuálně v životě řeší, chce se někam posunout, má, otevřeli se mu třeba teďka do vědomí nějaká traumata nebo něco, ten člověk si uvědomil, že už to takhle nechce, tak se vlastně velice rychle to může uvolnit. Ale někdy je to nepohodlné, protože vlastně ten člověk se mu něco začne otvírat v blízkosti takové osoby a ten člověk, když je třeba citlivý v těle, tak může mu být nepohodlně chvilku. Jo, to stejné, jako když si vezmeš homeopatika, tak někdy ze začátku, než to zabere, tak to jako se zdá, že se to trošičku zhoršilo. Jo, to je chvilinka. Ale to jsou taky programy, jo? Protože jsou lidé, kteří mají nastaveno, že tak a teď se čistím a bylo mi blbě a teď to probírají, že jo, kdo komu bylo špatně a kdo šel na toaletu a tak dále. Jo? A detailně. Detailně, že to my máme rádi, že jo? To je prostě výborný. Jo? Já tomu říkám takový ezoterický blesk, jako probereme všechno. Ale ono je fajn si i vlastně nastavit, že to takhle být nemusí. Proto třeba, když jdou lidé například na kineziologii, tak tam vlastně přímo se s tím pracuje, že si umožňujeme odblokovat jemně. Jo? Aby vlastně si nedávali lidé do hlavy, že to zase musí být jako nějaké utrpení a že když tam toho je hodně, tak já se tady musím de facto vyválet po koberci a stonat z toho dva dny, abych se z toho dostala. Jo? Pozor, to je zase mentální program. Takže si nastavit, když se člověk čistí, tak poprosit, ať je to jemně. Ano. I tohle se vlastně dá. Jo? Někteří lidé mají tak silné mentální bloky, že jim to jde hodně přes tělo, takže to jsou potom takové ty bytosti, kdy třeba je nějaká skupinová meditace nebo nějaká práce a ten člověk tam velice hlasitě pláče, jo? Nebo se mu tam něco uvolňuje. Ale já vždycky říkám, že to je i zkouška vlastně pro ty lidi, co se sejdou, kde nikdy není náhoda, že jo? Kdo se s kým sejde, kde. A aby to vlastně přijali. Aby zase nedošlo k traumatu z odmítnutí, že tam někdo rušil, že já jsem si přišla tady na meditaci a teď tam někdo, jako ten člověk to přeci nedělá schválně, že? Takže to je taky taková zase zajímavá věc, jo? Vždycky takový to, kdo to má, proč to má takhle, že? No, protože možná ty obrany mentální jsou silné, tak to jde přes tělo. Ale většinou to jde velice jemně a když my si dáme tento záměr z toho vlastně božského tvůrce, protože my opravdu máme božské právo se rozhodnout, že to může být jinak. Jak existuje takový ten vtip, já ho vždycky říkám lidem na seminářích, a to tam krásně se ukazuje, jo? Že jsou zvířátka v lese a ty se proslechne, že medvěd má seznam zvířátek, které chce sežrat. Hrozná panika, zvířátka úplně jsou vyděšený, lítají tam po lese. No a vždycky, že jo, potká to zvíře, ježiš, jsem na tom seznamu. Tak seš, jo, sežere ho, hrůza. No pak potká zajíce, asi tušíš, kam to směřuje, říká, jsem na tom seznamu, seš. A mohl bys s ní vyškrtnout? Moh, no. Jo, takhle jednoduchý to je. Takže my si to děláme složitý. Jo, ale tak je to logický, protože my jsme prožili mnoho životů, kdy tady byla jiná struktura energie a ty závoje byly mnohem hustší a pro ty duše bylo mnohem náročnější vlastně si uvědomit, kým doopravdy jsou. Byly velice silné egregory církve a jiných organizací. Jo, no teď je tady zase něco jiného samozřejmě, ale jde o to, že ta božská milost nebo ty energie toho světla, přesto třeba, že se dějí opravdu velice náročné věci, tak jsou milostivé v tom, že když ten člověk si řekne, že to už takhle nechce a vlastně si to nějakým způsobem pojmenuje, nebo někdo mu to pomůže zprostředkovat, že mu to stáhne do těch správných slov, nebo člověk sám si napíše, a nebo ať se lidé nebojí, že to udělají špatně. Jo? Já vždycky mám ráda, když lidé jsou samostatní. To znamená, ano, mohu k někomu jít na podporu, můžu se propojit, ať se lidé potkávají mezi sebou, jo? Protože to je taky důležité, podpora vlastně mezi lidmi. Jo? Tady se tlačí na to, aby se lidé moc nepotkávali a aby byli někde izolováni, aby se hádali na sociálních sítích a tak.
ale má to být přesně obráceně. Jo? My potřebujeme vlastně to přijetí a už tím, že lidé spolu sdílí, tak se vlastně spousta věcí uvolňuje už jenom vlastně tím, že jsme spolu. Jo? Ale vždycky říkáme ten pozor na duchovní píchu, protože zase někdy je tam taková ta tendence, jo, tak my víme, my jsme ty správní, my to máme správně. Jo? A nebo někdo řekne tak a bude velká vlna odcházení duší a teďka někdo si řekne, mě se to netýká, protože já to mám jako zvědoměný všechno a starám se sám o své zdraví a mám to nějak. Ani my přece nevíme, jo, jak to máme naplánováno. Takže to je zase určitá segregace, zase je to nějaká vlastně forma elitářství, která tam lítá a někdo je k tomu, dejme tomu, náchylnější. Jo? A když je trmost odmítnutí, tak často na druhé straně je tam pocit výlučnosti. Jo? Že historicky třeba etnika, která zažila genocidu, což je spousta národů během historie, tak v tom záznamu kořenovém vlastně kolektivního vědomí toho národa to tam je často. Že je tam to odmítnutí, ponížení, ohrožení, ale na druhé straně jako pocit nějaké výjimečnosti často. Jo, protože je to tak, že když máme nějaké téma, tak obvykle se nám pohybuje vlastně jeden extrém a druhý extrém. Jo, je to spojené. Takže jenom vždycky na to upozorňuju, aby lidé do toho nespadli, protože to je taky taková past, dejme tomu třeba pro lidi, kteří nějakým způsobem už jsou více otevření nějakému duchovnímu vnímání. A tohle je taková pastička, která tam často na ně jako čeká. Jo, si myslet, že jsou lepší. Pozor na to. A v České republice, co tam máme za záznamy? No, počkám chvilku, jestli mi k tomu něco nepřijde. Asi tě nepřekvapí, je to přirovnáváno k takovému tomu švejkování. Ono, humor je moc fajn, humor je vysokovibrační, pokud to není takový ten jízlivý, sarkastický, ale zase, řeknu, co je specifické, ale má to dvě polohy. Je v tom výhoda a někdy je to nevýhoda, jako už se vším, jo, podle toho, protože nic není černobílé. Je to taková ta povaha, no tak ono to nějak dopadne, nějak to jako přečkáme. Říká se, že Češi mají holubičí povahu, já myslím, že ale český národ je i národ velmi hrdých jako bojovníků a rytířů. Například ve středověku v různých zápisech a tak by byli lidé překvapeni, že jako čeští rytíři byli velmi obávaní bojovníci. Takže je to o nějakém nastavení, ale spíš je to takový, to tak si někam zalezu a počkám. Někdy to může být rozumné, dobře, ale teď je to právě tak, že už žádná duše se tomu nevyhne. Jo, takže jestli si někdo myslí, že si někam zaleze, a mně se nic netýká tady, já jsem někde tadyhle v lese, si bydlím na samotě. A procházím se v lese. Procházím se v lese, jo, okopávám si zeleninku a jsem úplně jako na pohodu. Jako jasně, ale ta výzva si tu duši najde. Pokud ta duše, pozor, už není v takovém jako na vibrování, nebo si tím neprošla, že to opravdu nepotřebuje, tak může být samozřejmě. Ale není možnost uhýbat. Takže teď je takové nastavení, že jako už není možnost uhýbat, no. Uhnout nějak. A teďka jsou třeba lidé, kteří udělali nějaké kroky, buď třeba, že opravdu to tak cítili, tak dobře, anebo pod tlakem různého typu, aby si vlastně usnadnili situaci, celkem je to pochopitelné, a teď si myslí vlastně, že to je vyřešeno. Bohužel. Jo, protože přijde jako v další vlně, v další úrovni, zase něco jiného, kdy vlastně najednou ti lidé zjistí, aha, tak já jsem udělal něco, abych třeba vyhověl, abych měl klid, ale vlastně se ukáže, že ten klid, když si to člověk nenastaví a nerozhodne se, že to bude žít tak, jak on chce, a holt třeba udělá i určitá občas nějaká nepohodlná opatření nebo překoná ten strach, protože mít odvahu neznamená nemít strach. Odvaha je, že mám strach, že se ale obávám. Ale přesto do toho jdu. Jo, že to je přesně, a že stejně nakonec nějak se rozhodnu, nebo dokážu udělat třeba nejdřív nějaké menší kroky, dokážu někomu říct třeba, že já to cítím jinak. Jo, každý z nás to má někde jinde, samozřejmě, že se tady nepožaduje po všech duších, aby najednou úplně kompletně všecko změnili. Upřímně, ten systém na to není ani úplně nastavený, že by to nešlo tak rychle, ale nikdo se tomu nevyhne. To znamená, pokud někdo by si myslel, že tímhle to má vyřešeno, tak on ho to dožene v nějaké další vrstvě, kdy vlastně zjistí, že nějaký třeba ten starý svět a starý systém má naplánované nějaké další věci, aby zase vlastně něco požadoval dál. A teď ti lidé zjistí, aha,
Takže dobře, já jsem něco udělal, ale vlastně mi to nepomohlo třeba a stejně budou postaveni před to projevit nějakou svoji vnitřní pravdu. Jo? Mm-hmm. Ale to pro každou bytost může být něco jiného a je potřeba to vlastně jako respektovat. Že? Mm-hmm. Což chápu, že nám někdy dá všem zabrat a tak je úplně v pořádku, že jsou tady duše, které, dejme tomu, vibrují, mají nějakou větší zkušenost, starší duše, dokáží být třeba delší dobu zrovna v nějakém nadhledu, ale je úplně přirozené, že my se pohybujeme pořád takhle. Takže buď jsme v tom nadhledu, nebo někdy nám to spadne do takové té lidské roviny, která taky není špatná, ale tam spíš, že jo, je ta tendence, že se člověk rozlobí, nebo se chytá za hlavu a říká si, a kdyby tenhle ten, a kdyby tamhle ten, a kdyby všichni udělali tohle, tak já tady teď nemusím tohle řešit. No, ale to začíná, že já teda začnu. No? Jenže všichni se zlobí na ty druhý, že kdyby ty druhý udělali něco, tak já mám pokoj, že jo, protože něco. Ale takhle to nefunguje. Ještě mě napadá otázka, ty jsi vlastně mluvila o nějakém závoji, který je tenčí, než byl třeba ve středověku. Jestli bys to mohla nějak rozvést, třeba jak to bylo dřív, jak je to teď? Jsou to takové ty závoje vlastně mezi světy. Aha. To znamená, že mnohem byly hutnější energie, třeba pár století zpátky, a bylo to opravdu těžší pro ty duše, když se sem vtělili, tak nějak jako aktivněji přeměňovat a přetvářet svůj osud. Ta takzvaná karma byla mnohem silnější, určité věci byly skutečně nějakým způsobem hodně jako pevně nastaveny, než to teďka je to pružnější, jo? I ten takzvaný matrix a tohle všechno. To znamená, že vlastně opravdu ty energie jsou jemnější a mnohem rychlejší. Vždycky říkám lidem pozor, ona příslovečná slupka od banánu, jako když něco se nám náhodou nepovede nebo tak, tak jsme ji dostali třeba, schytali jsme ji za rok, za 10 let a teď ji schytáme třeba za 3 dny už, jo? Že to je rychlejší. Je to rychlejší všechno, přesně tak. Jo? Takže cokoliv uděláme, tak se nám vlastně vrací dřív zpátky. Jo, ale třeba může se to vrátit i jemněji, aby jsme lidi jako nestrašili. Já myslím, že lidé jsou vystrašeni jako dost. To je pravda, teď jsme mohli vyděsit. Takže já jako nechci nikoho strašit. Ale opravdu to může přijít i v nějakém jemnějším nastavení. Jo? Že i vlastně teď spoustu věcí, které se mohou jevit nesmírně těžké, tak my je můžeme odžít a propustit vlastně velmi jemně. Kolikrát třeba, když se lidé baví a mají třeba štěstí, že mají stejně otevřené přátelé, baví se na nějaké téma, pokud opravdu jsou ochotni vlastně, mají otevřeno to duchovní srdce a zároveň jako tu vnitřní pravdu, že si jako dokážou připustit, že tam mají nějaké věci, i se tomu třeba spolu zasmějou, jo, že nehrajou, nepřehrávají na sebe ty emoční jako traumata, tak vlastně už jenom tím, že se o tom baví, tak se spousta věcí může uvolnit. Jo? Děje se to, že když se lidé setkají a začnou na nějaké téma něco tvořit nebo se bavit, tak já to taky vidím, že najednou lidé začnou zívat, začnou uvolňovat. Tady vlastně, když se nám usazuje vztek, tak on sedí tady. Že jo? Lidé, kteří v noci skřípou zubama často, tak uvolňují vzteky. Jo? Nebo lidé třeba, kteří přes nějaké spazmy a křeče, někdy dokonce i někteří epileptici, tak vlastně paradoxně přes tu křeč a přes to stažení vlastně oni uvolňují určité věci v těch záchvatech, které by třeba mentálně vůbec nedokázali propustit a bylo by to pro ně ohrožující, jo? Neříkám, že to je po každé, u každého. Samozřejmě ano, lékař by řekl tak a je tady tady ta diagnóza a měl by pravdu. Ale zatím je ještě něco vlastně s tou duší, proč se tomu tak děje, jo? Takže vlastně teďka i z lidí to mnohem rychleji odchází. Proto je taky docela dobré si hlídat energetiku v současnosti, protože jak se lidé zlobí a hodně jako se to vaří i na těch sociálních sítích a různě, nebo v rodinách někde se třeba dohadují, tak si vlastně hlídat ten prostor a tolik do toho nestupovat. Že jo? A taky neatakovat ty druhé lidi, když to mají hold nějak jinak, tak můžete jim dát informace, že jo? Pobavit se, dát nějakou možnost, ale pak je potřeba respektovat svobodnou vůli. A máš nějaký tip, jak si hlídat ten svůj prostor? No, to je náročné, že jo? Samozřejmě pokud člověk nechce zase... Třeba v rodině, že jo? Nebo to je náročné? Je to i o tom, že si můžu dát nějaký záměr na nějaké vibrační nastavení. To znamená, když jdu třeba na nějakou rodinnou, já nevím, oslavu, jo? Tak kromě toho, že si dám záměr, že tam nebudu teda nikomu nic vyčítat a nebudu se tam hádat, jo? Samozřejmě může nás někdo se jako snažit do toho vtáhnout, ale... No a jak se do toho nevtáhnout? Jako, jak se nenechat do toho vtáhnout? No, tak jako používáme třeba parfémy, teda my dámy třeba, nebo tak různě, tak my můžeme udělat i to, že můžeme třeba požádat
nějaké, a teď pozor, cokoliv, co je lidem blízké, jo. Já řeknu takový tip, ale uvědomuji si, že třeba někomu to vůbec jako neladí, ale to je v pořádku. Ale vždycky říkám dámám na seminářích nebo tak. Tak, jak používáme to, že třeba dneska mám nějaký den, někdo jde na jednání a potřebuje působit jako striktně, tak se podle toho oblékne, volí určité barvy, volí určitý, pokud je dáma třeba způsob decentního make-upu, asi se jinak člověk oblékne, když jde k soudu a když jde na rande. Jo? Ale my takhle vlastně můžeme tvořit i a soustředit se na naše vibrační krátkodobé nastavení. To znamená, jdu na nějakou takovouhle rodinou oslavu se výborně bavit, už mám z toho tik dopředu, jo, třeba. Já teda naštěstí ve své rodině ne, ale někdo to tak třeba má. Jo? Potřebuji být v klidu, anebo třeba o sobě vím, že jsem samonajíždějící a rychle se chytnu a tak nechci. Tak se mohu ráno třeba zasoustředit, udělat si krátkou meditaci a třeba se naladit a požádat například třeba energie růženínu, aby se staly vlastně pro ten den součástí mého vibračního nastavení. Jo? Může ten člověk si říct, volím si takové vibrační nastavení, které je přirozeným a lehkým vyzářením klidu a vnitřní pohody. Jo? A dát si záměr, že s tím letím tam jdu. No pak už ne, že potom samozřejmě jako ne, že tam budu sedět a budu si říkat, jsem vyzářením klidu. No právě, to aby... jo, ale jako opravdu my vlastně málo kdy využíváme to, že můžeme takhle vědomě ty věci si nastavovat a ovlivňovat. A musím říct vlastně, že i já sama, i když s tím pracuji a spoustu věcí už jsem si dovolila, dokázala, jsem obklopena tvůrci, vidím lidi, jak jsou úžasní, když přijdou na sezení, teď něco přenastavíme a oni si umožňují neuvěřitelné jako změny, takže to je skvělý, prostě můžeme všichni. Ale samozřejmě je přirozené, že člověk na to zapomíná u sebe občas, tak jenom i takhle jednoduše si to vlastně říct, ne, že tam půjdu s tím, že už dopředu si to vlastně plánuju, že už se zlobím, jak si to představuju, jak to bude probíhat a že tohle to je, jo. Takže hlídat si svoje záměry, dá se říct, s jakými tam jdu? Přesně tak, jo. Samozřejmě, že to člověk takhle nepřemýšlí 24/7, jak se říká pořád, ale je to vlastně můj projev lásky sama k sobě, ale konec konců i k těm drahým v té rodině, i když to mohou mít úplně jinak. Vlastně já tam mohu jít z nějaké roviny. A nebo si mohu zvolit, že půjdu a budu jednat a vyzařovat z úrovně vědomí kosmické lásky. Například. Jaký výraz, jo? Ale je to vlastně ta vyšší úroveň té jednoty. Chtěla bys ještě divákům něco říct, co jsme nezmínili? Ráda bych takovou zajímavost, která vypadá, že nesouvisí s tím, o čem jsme mluvili, ale ono je to všechno propojené. Lidé si určitě všimli, že se jako trošičku vyostřuje nebo možná dramatizuje počasí, někdo by řekl, nebo určitá místa energetická, třeba na planetě Zemi a tak. A teďka samozřejmě lidé, že to berou tak, že někdo bere to tak, že je oteplování na planetě, někdo sleduje geoinženýrství, což samozřejmě také probíhá a tak dále a tak dále. Ale je tady jedna věc, na kterou bych ráda upozornila, která má veliký vliv. Jak jsem mluvila o tom, že se stenčují ty závoje, tak ale se stenčují i závoje vzájemného se ovlivňování jednotlivých vrstev energií a vědomí i tady na planetě Zemi. A v současnosti se velice tady vaří yangový ohnivý princip. Tím, že se lidé hádají, že je tady jako hodně se uvolňuje vzteku, úzkosti, zloby, a to všechno souvisí s nějakými destruktivními vlivy a s nějakým způsobem rozvibrování, které je velice silné v kolektivním poli, vlastně vědomí lidstva. A živlové bytosti a živly přítomné zde na planetě na to také reagují. To znamená, že asi si třeba lidé všimli, že jsou mnohem aktivnější některé sopky na některých místech. Ty sopky jsou všechny propojené mezi sebou, jo. A i toto má vlastně vliv, že dřív lidé vědomě pracovali s těmi živly. Jo? Byli lidé a národy, které byly velmi moudré v minulosti a dokázali vlastně s tím vědomým naladěním a spoluprací s těmito živly jo, sklidnit určité situace, pracovat a tak. Takže jenom i tohle je taková motivace vlastně pro nás si uvědomit, že všechno má své vědomí, všechno je živé. A i třeba potřeba očisty, jo? To znamená voda, je spojená s našimi emocemi
A není to všechno jenom vlivem toho, že to někdo plánuje a že tam je nerovnováha, i když ano. A ta nerovnováha vlastně je i třeba emoční. Jo? A tím, že se to hodně uvolňuje, tak teďka na to velice matka země a ty živly reagují. Ale zase dobrá zpráva je, že všechno se narovnává zpět do rovnováhy. Takže vlastně z určitého úhlu pohledu je to dobře. A jenom by si lidé měli uvědomit, jak ohromnou moc máme i tím, že máme vůbec nějaké vibrační nastavení. Jo? Člověk si nějaký může myslet, že na něm vůbec nezáleží, že je každému jedno, co si myslí, jak se cítí. Není to pravda. Každý jeden z nás má nesmírný vliv, co se týče vyzařování sám na sebe, na své nejbližší, ale i na prostor životní, kde se nachází. A můžeš tento vliv přiblížit? Co vlastně máme opravdu v naší moci? Všechno. Protože my máme vlastně nejenom v těle, ale i v těch vrstvách, které nás jaksi obalují, tak tam je určitá vibrace, jsou tam určité emoce, jsou tam určité programy, jsou tam obrazy z minulosti, jsou tam naše záměry. A toto všechno vlastně neustále, byť ne třeba tolik vědomě a silně, ale tvoří to a nějakým způsobem to přitahuje určité události, ovlivňuje to. Takže zase, čím víc budu pracovat sama se sebou, se svým vibračním nastavením, v laskavosti, v tom, že samozřejmě nebudu pořád dokonalá, samozřejmě, že nebudu stále mít nadhled, je lidské a v pořádku, že se rozlobím, že mi je někdy smutno. No, to patří k lidské zkušenosti. Ale opravdu je to, každý jeden člověk je ta kapka v tom oceánu a má to význam se na to zaměřit. Ještě mě napadá, vlastně asi teď si všichni prochází takovým náročnějším obdobím. Co pozitivního můžeme vlastně získat, když si tím projdeme? No svobodu, to je úplně nejvíc. Ale pozor, jako hlavně tu vnitřní svobodu. A taky je to velice zajímavé a přínosné v tom, že v tomhle období se o sobě všichni dozvíme mnohem víc, než v obdobích jako úplného klidu, kde máme pocit, že pohodička, že nemusíme nic řešit. Jo? Může se stát, že chvilkami se třeba nepříjemně jako překvapíme, jo? Že máme pocit, že si vyčítáme třeba, že se bojíme a že jsme se měli, a že bychom měli tadyhle říct něco a proč nedokážu jít do toho obchodu a jakože bez ničeho. Ale to není o tom, aby jsme si něco vyčítali a byli se na sebe zlí, ale jenom to pozorujme. Jenom to pozorujme vlastně, co tam máme, jaký máme spouštěče, jak se cítím a pak teda po nějaké době vlastně sebereme tu sílu, můžeme začít konat. Takže to je vlastně na tom skvělé, že ta duše těch lidí může nesmírně na tom vyrůst. A vždycky, ať se děje cokoliv, tak to nejvíc ten božský zdroj využije vlastně pro ten rozkvět. Takže ať to vypadá jakkoliv, tak závěr vždycky je vlastně pozitivní, i když samozřejmě z hlediska jednoho lidského života se nám toho jevit tak nemusí. A to je asi další věc, jenom kterou bych ráda na závěr připomněla, že teď se hodně tím, co se žije, tlačí na to, aby si lidé opět vzpomněli, že jsou duchovní bytosti, že to nejsou jenom jednou. A když to vlastně přijmeme z této úrovně, tak můžeme mnohem jako silněji tvořit a chápat ty souvislosti mnohem větším přesahu. A to je to, o co se tady jedná. Dobře. Děkujeme. Tak takové pozitivní poselství na závěr, že jo? No, jak říká někde klasik, že jo, že jako, když to dopadne to dobře a když to ještě není dobrý, tak ještě není konec. Ale opravdu, když budeme chtít se sebou něco dělat, tak nám přijdou správní lidé do cesty, dostane se nám podpory, potkáme se mezi sebou a je tady spousta lidí opravdu otevřených a to světlo sem jde ve velice silných vlnách. A děje se to, takže každý, kdo vlastně sebere tu odvahu nějakým způsobem, a to budou být úplně drobné kroky, a začne se nějakým způsobem propojovat, něco dělat, tak ta podpora přijde a bude opravdu velká. Takže potkáme ty správné lidi. Přesně tak. Správné situace. Ano. Dobře, děkujeme moc. Taky moc děkuju. Myslím, že velmi inspirativní rozhovor. Děkujeme. Doufejme.